Tak jo, čus lidi, já vás tady zdravím svého dalšího videa a dneska jsme tady opět ze hry Mafia 1. Takže jsme teda misi běžná rutina, ale přeskočil jsem ostatní ty blbosti, jako je třeba vyber výpalné tamhle, Central Islandu, vyber výpalný tamhle, kde to bylo, Hobokenu, tak jsem to rovnou dal sem a začal se natáčet tady. Tak jo, jdem a týhletý misi se to zvrtne trochu, ale víc vám nebudu spojovat, protože přece to má být překvapení. Musíte ten moment překvapení využít. No tam budem brzo, tohle cestování mě vůbec nebaví. Tome, dojeď mi tamhle pro kubánský doutiky. Tome, tamhle mi přišla zásilka alkoholu, dojeď pro něj. Tome, teď je přišel nový iPhone 5, vyzvedni ho. Teda iPhone 5 to nebyl, dávám jenom takový menší příklad, jako třeba. Tome, vyber mi výpalný, mě se tam nechce. Tome, budeš řídit, dovez mě tam. Tome, budeš můj sluha, dovez mě tam a udělej mi tohle a tohle. Prostě Tom je poskok. Ach jo, nabíhaj, poradně. Bože, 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 bože. Modro, pecka. Tak, už to naběhne, už to, jo, naběhlo to, super. Aspoň to nebylo nějakých více jak 10 vteřin snad. Zachraň sama. Same. Neřvi blbečku. Neřvi blbečku. Aby nemohl odjet. Pes umřel. Zastřelil jsem Benského Salašnického. To sa nesluší. Ej. Ty kráso. O, on je tady další. Jak je může kousat? A to bude sedět na záchodě. Další. Další. Nerozumíš česky? Mrtvý. Další. Počkej, to kempíš. Tam seš. Další. Dneska jsem ve formě.
jsi mrtvý. Co to sakra je? Asi Bůh. Sakra. Od nás nábojů. Ty krásu. Ty ještě žije tady. Bezmocný Paulí. Ale kámočka. Poslední život. No na tom byla asi ta lampa, že jo? Kola. Nic. Já chci žít. Ještě. To se hoří. Kód. Magnum. Sám. Ome. Fakt. Jedeme. Tome. Jedeme. To tomu to necháš? No necháme tady. Co jsi smyslela? Jedem. Běž na ruty, načítám. Až porazí to dlouho. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Subscribe. Kde mám to Megan? Kde seš? Už tě vidím. Jo. Takže děkuju, že jste se podívali na moje další video. Pokud se vám to líbilo, zanechte mi like. Pokud tu mě nemáte odběr, tak se rozhodně přihlaste k odběru. A já se budu těšit u dalšího videa. Takže